Po létech v klášteře se vrací do rodné vesničky. To je ona. No teďka soudruzi a soudružky, už nikdo není Čehy a nikdo není hod. Nový režim si už vyžádal první oběť. Jejího otce. To pro vás těžký, slečno. Pro něho to bylo těžký. Střet dvou odlišných ideologií. Co tady děláte? Jděte domů. Čekáte, až slečna udělá zázrak? Máte rozum? Však nemůže mít vítěze. Mluvíte! Prosím vás, nechte mě, ať ho zabijím. To neuděláš. Jana Brejchová v dramatu Noc nevěsty v kině CS.